Vítejte na mobilne.cz u našeho dalšího videopohledu. Moje jméno je Martin Pulcner a dnes vám představím tento telefon, který se jmenuje LG Optimus L7-2. Tento krkolomný název značí, že se jedná o telefon střední třídy, který spadá do druhé generace L-Series výrobce LG. Tato řada zahrnuje telefony střední třídy s elegantním designem a poměrně dobrou výbavou. Tuto řadu LG založilo minulý rok v Barceloně a letos na barcelonském kongresu v únoru jsme si mohli vyzkoušet už druhou generaci této L-Series, do které právě spadá i tento model. Zatímco minulý rok ta řada obsahovala modely L3, L5, L7 a nakonec také L9, tak ta L9 druhé generace letos chybí a toto je zatím nejvyšší model té nové druhé generace L-Series. LG má poměrně těžký úkol, protože musí navazovat na svého předchůdce Optimus L7, který nevyšel z naší recenze úplně dobře. Nelíbil se nám jednojádrový procesor, výhrady jsme měli k nepříliš dobré optimalizaci a celkovému špatnému výkonu telefonu. A celé to zazděla i poměrně vysoká cena, která tehdy na poměry byla dost vysoká a konkurence nabízela mnohdy lepší telefony za nižší cenovku. LG tedy na to šlo letos jinak. L7 má výrazně nižší cenu, která je velmi konkurenceschopná a na druhou stranu přináší velmi zajímavou výbavu, která obsahuje i takové prvky, které zadupou konkurenci do země. Mluvím například o velmi velké baterii s kapacitou přes 2400 mAh, máme zde 8-megový fotoaparát a to samozřejmě všechno zabaleno do velmi hezkého, elegantního, hranatého designu se hezkými designovými prvky, na který se za chvilku podíváme v další části našeho videopohledu. Takže to vypadá, že má LG letos dobře našlápnuto a pokud je ta cenovka taková, jaká jsem říkal, tedy kolem 6000 korun, tak by se nemuselo jednat o špatný telefon. Jestli tomu ale opravdu tak bude, tak to zjistíme v dnešní videopohledu, na jehož závěru se samozřejmě podíváme také na konkurenty a na celkové zhodnocení tohoto telefonu. Předtím, než se na tohoto elegána podíváme podrobněji, tak nahlédneme do prodejního balení. Vidíte, že krabička hraje samými barvami a LG se snaží opravdu zaujmout. Obsahem ale už příliš nezaujme. Jedná se o klasickou trojicí příslušenství v podobě peckových sluchátek s dálkovým ovladačem a mikrofonem. Sluchátka tedy slouží jako headset a kvalitativně jsou, jak už je zvykem u dodávaných sluchátek, poměrně špatná. Doporučuji tedy co nejdříve zakoupit vlastní a připojit je k telefonu, pokud to myslíte s poslechem hudby, alespoň trochu vážně. Samozřejmě tady máme ještě další dva kousky příslušenství v podobě koncovky, nabíječky a micro USB kabelu, kterým telefon můžete připojit k počítači a nebo také nabít. To je, jak vidíte, všechno a nyní už se pojďme věnovat samotnému telefonu LG Optimus L7-2. Na první pohled je vše jasné, v ruce držím telefon od LG, konkrétně telefon zapadající do nové L-Series druhé generace. Ta obsahuje ještě telefony L3-2 a L5-2 a tyto telefony se liší v podstatě pouze hardwareovou výbavou a svou velikostí. Design mezi tím zůstává poměrně stejný a všechny designové prvky jsou si velmi podobné a v podstatě LG používá napříč svou L-Series stejné designové prvky. Máme zde elegantní bílé tělo telefonu, které nám tady ozvláštňuje a ještě více zkrášluje tento stříbrný rámeček, který zasahuje také do reproduktoru. Charakteristickým znakem LG Optimus L-Series druhé generace je takovéto malé tlačítko hardwareové pod displejem, které, jak už si za chvilku ukážeme, dokáže hrát všemi barvami. Jsou v něm totiž uskovány barevné LED diody. Celkový ten design se mi opravdu hodně líbí a pokud bych měl zhodnotit ten design a porovnat ho s ostatními telefony, tak určitě mohu označit L-Series za jednu z nejpovedenějších designových sérií u telefonů současnosti a rozhodně ve střední třídě se jedná o to nejlepší, co můžete dostat. LG je si toho dobře vědomo a cílí právě telefony svým designem na designu chtivé zákazníky. Pokud se podíváme na rozměry, tak se jedná o poměrně kompaktní telefon se 4,3 palcovým displejem. Rámečky kolem displeje jsou poměrně malé, samozřejmě mohly by být o něco menší tady nahoře a dole, ale jinak si myslím, že ten telefon je na dnešní dobu ještě poměrně kompaktní. Tloušťka je trošku větší, 10,4 mm, ale na druhou stranu, jak už za chvilku se dozvíte, tak
telefon skrývá baterii s opravdu velkou kapacitou a díky tomu vydrží dlouho na jedno nabití, takže já se za ty přidané milimetry vůbec nezlobím a takto by to mohli, a LG by mohli následovat i další výrobci. Hmotnost 120 gramů je plně v normě a nemám vůbec žádné připomínky. Na přední straně máme 4,3 palcový displej, což je v dnešní době takový nepsaný ideál, který má rozlišení 800x480 pixelů, tedy naprostý standard. Stejný displej používá například dvakrát dražší Samsung Galaxy S4 Mini, takže bych rozhodně vůbec nehledal žádná negativa v této cenové kategorii. Displej je navíc typu IPS, který se vyznačuje velmi dobrými pozorovacími úhly, nijak se nemění zobrazení, neinvertuje zobrazení při ostrém úhlu. Velmi dobrá je čitelnost také na přímém slunci, musíte ale telefon držet v tomto přímém směru v kolmém úhlu. Pokud telefon trošku natočíte, tak vidíte, že ta antireflexní vrstva není už příliš kvalitní a v nějakém ostřejším úhlu na tom sluníčku příliš mnoho neuvidíte. Pokud ale držíte telefon takto, tak je ta čitelnost velmi dobrá. Bohužel se tady dopustilo LG jednoho velmi smutného přehmatu a tím je absence automatické regulace jasu. Bohužel ten si budete muset vždy regulovat sami. LG zde šikovně trošku situaci zachraňuje umístěním regulátoru jasu hned na zamykací nebo vysouvací obrazovku. Bohužel automatická regulace chybí. Pokud se podíváme zde do nastavení displeje, tak vidíte, že zde máme pouze možnost regulovat posuvníčkem ten jas manuálně a automatická regulace bohužel tedy chybí. To je tedy jedna z větších nevýhod tohoto telefonu a doufejme, že už v dalších částech videopohledu se takového nepříjemného překvapení nedočkáme. Na displeji máme kamerku s rozlišením 0,3 megapixelu a ta neslouží pouze pro videohovory a kameru, ale má rovněž funkci, kterou známe už ze Samsungu, a to sice, že sleduje vaše oči a pokud se na displej díváte, tak vám ten displej nezhasne. To je velice užitečná funkce a v telefonech střední třídy kolem 5-6 tisíc korun se opravdu nevidí. Já vám to tady můžu následně názorně ukázat. Vidíte, že tady máme položku chytrá obrazovka, kterou když si takto natočíme, tak vám telefon sdělí, že pokud se na telefon díváte, tak vám displej nevypne. Rozhodně palec nahoru, je to šikovná funkce. Po displeji máme klasické tři tlačítka, tlačítko zpět, tlačítko pro vyvolání kontextové nabídky a střední klávesu. Tu, když podržíte, tak se vám vyvolá multitasking a pokud ji stisknete, tak se dostanete vždycky na základní obrazovku. Jak už jsem předesílal před několika minutami, klávesa dokáže blikat mnoha barvami a dokáže vás tak poměrně viditelně upozorňovat na různé události. Já se nyní podívám a ukážu vám, co všechno umí, jak umí LED dioda blikat. Můžete si jednak měnit její jas. Vidíte, že jak tady posuvníkem jezdím zleva doprava, tak se nám mění tady jas LED diody pod displejem. A můžete si také tímto způsobem měnit, jakým způsobem vás bude LED dioda upozorňovat. Můžete zapnout pro různé události a můžete si rovněž konfigurovat, kdy vás LED dioda bude upozorňovat například na nepřijatý hovor, zprávy, anebo můžete všechny tyto položky nechat odškrtnuté nebo ji úplně vypnout, pokud by se vám tato trošku diskotéková funkce nelíbila. Inu, proti gustu žádný disputát, někomu se barvičky a disco styl bude líbit, někdo to raději ponechá vypnuté. A já jsem rád, že LG tuto možnost nabízí a je možné tu LED diodu vypnout. Pokud se podíváme na zadní stranu, tak zde máme 8-megový fotoaparát s LED diodou a autofokusem. Zde nic nás překvapivého nečeká. Máme tady potom ještě, já tady telefon zamknu, aby nám tady nepípal. Potom zde máme ještě výstup hlasitého reproduktoru. Pokud se podíváme na strany přístroje, tak zde máme klávesy pro regulaci hlasitosti a toto je taková multifunkční klávesa, kterou mají všechny telefony LG L-Series ve výchozím stavu.
její přirozená funkce Quick Memo, stačí stisknout a můžete na displeji něco čmárat a můžete to například potom rychle sdílet svým kolegům, ale užitečné je, že LG dovoluje nahrazení této funkce jinou, takže si tam můžete například nastavit e-mail, kalendář nebo cokoliv, co často používáte, což je rozhodně velmi dobré. Pokud se podíváme nahoru, tak zde máme klasický 3,5 mm jack, dole microUSB konektor a jinak nás tady už nic nepřekvapí. Podíváme-li se pod zadní kryt, tak zde nás čeká právě to zmiňované překvapení a jedna z nejsilnějších vlastností tohoto přístroje. U telefonu LG z L-series jsme častokrát byli zvyklí na poměrně dobrou výdrž. Zde tomu LG nasazuje opravdu korunu, protože u telefonu střední třídy s 4,3 palcovým displejem s nikoliv HD rozlišením a dvoujádrovým procesorem máme baterii, která má 2460 mAh a to je opravdu výborná hodnota. My se samozřejmě na testy výdrže zaměříme v recenzi, ale už nyní si troufám odhadnout, že se LG umístí mezi nejlepšími a Optimus L7 II bude celkem zajímavým kandidátem pro ty, kteří hledají Android telefon s výdrží dvoudenní při plném provozu. Pokud se podíváme na další prvky pod zadním krytem, tak zde máme slot pro microSD kartu a zde potom máme slot pro SIM kartu, která je typu mini SIM, tedy klasické původní velké velikosti. Pokud se ještě podíváme sem, tak zde máme zakomponovanou anténu NFC. Ano, LG Optimus L7 II má NFC a jsem rád, že LG přidává tuto technologii i do svých telefonů střední třídy a mohu prozradit, že se v blízké době snad dočká máme také mobilního bezkontaktního placení u O2 právě s tímto telefonem. Pokud se podíváme na hardwareovou výbavu telefonu, tak ta není vůbec špatná. Máme zde dvoujádrový gigahertzový procesor, kterému sekunduje 768 MB RAM, což není vůbec málo. Z těch ale zůstává po startu zhruba 300 MB, což vám ale pro normální používání bez problému dostačí. Já vám tady můžu ještě ukázat správce úloh, jak vypadá. Můžeme si všechno zastavit a máme zde právě zhruba 300 MB volného místa, pokud nám neběží žádné aplikace. Vnitřní paměť telefonu uvádí telefon nebo výrobce, že má velikost 4 GB, ve skutečnosti má pouze 1,78 GB, které jsou přístupné uživateli a ve výchozím stavu máme zhruba 1,2 GB volného místa pro instalaci vašich aplikací. Ale nezoufejte, LG Optimus L7 II dovoluje instalaci aplikací na paměťovou kartu nebo respektive jejich přesun, takže se nemusíte obávat, že vám dojde místo, pokud si budete stahovat například nějaké náročné hry. Stačí si tady ve správci aplikací zvolit aplikaci a zdát přesunout na paměťovou kartu SD. Vidíte, není to vůbec žádný problém. Tolik tedy hardware telefonu a jeho popis. Já ještě na závěr musím samozřejmě učinit povinnosti zadost a zhodnotit také konstrukční zpracování. Za celou dobu mě LG nesklamalo a to zpracování, i když je plastové, tak je velmi dobré, nic nikde nevrže a označil bych telefon jako za velmi dobře zpracovaný. Na zadní straně máme takovou jemnou vroubkovanou úpravu, možná si můžete všimnout trošku takto zblízka, že ten kryt není úplně hladký a je takový trošku jemnější, i když se nejedná o žádnou soft touch úpravu a jedná se o klasický tvrdý povrch. I tak se ale díky tomu drží v ruce trošku lépe. Celkově telefon padne dobře do ruky, je samozřejmě trošku hranatější, takže vás zde bude malinko tlačit do dlaně více než některé oblé telefony, například od Samsungu, ale vzhledem k menší velikosti telefonu bych toto nevnímal jako překážku a celkově musím říct, že konstrukce se LGčku povedla na jedničku. Tolik tedy konstrukce a design a nyní se už pojďme podívat na softwarovou výbavu nového LG Optimus L7 II. L7 druhé generace samozřejmě obsahuje Android, který je zde ve verzi 4.1 a nad ním bdí uživatelská nadstavba LG. My jsme od LG zvyklí, že Android upravuje poměrně masivně a ten čistý Android byste v něm příliš nepoznali. Upravit si lze spoustu věcí, my se nyní můžeme podívat, jak vypadá odemykací obrazovka, kterou si můžete také upravit k obrazu svému.
Pokud se podíváme zde na nabídku uzamknout obrazovku, tak si zde můžete vybrat také widgety, které se budou na základní obrazovce zobrazovat. Například zde můžete mít kalendář nebo takovéto zobrazení a samozřejmě si můžete také nahradit výchozí zástupce aplikací, které zde máme. Celé menu si lze různě upravovat k obrazu svému. Můžeme si zde volit například různá témata, podívejte, kolik jich je na výběr. A také si zde můžeme volit různé přechody na domovských obrazovkách, takže zde ty možnosti customizace jsou opravdu veliké. Stejně tak horní vysouvací lišta, ve které máme takto prakticky nahoře zástupce bezdrátových a jiných užitečných funkcí, tak i zde si můžeme tyto zkratky velmi rychle upravit, přesunout, což rozhodně kvituji s povděkem a za LG toto chválím. Vidíte, že celkově je prostředí poněkud, že je prostředí velmi rychlé, občas trvá trošku déle na čtení nějaké nabídky. Například pokud se dostaneme do nějakého nastavení, tak vždycky chvilku trvá, než se načte další položka v menu. Jinak je ale vyladění poměrně dobré a vidíte, že telefon nemá problém s rychlými reakcemi a bez problému stíhá vaše pokyny. Občas bych ale vytknul to, že pokud například stahujete na pozadí nějakou aplikaci nebo máte spuštěno více aplikací, které vám sem hází notifikace, notifikační lišty, tak ta se někdy zasekne a otvírá se spíše tímto stylem, než aby se otevřela plynule najednou. Ale to je taková drobnost, kterou určitě může LG opravit v některé z dalších aktualizací. Pojďme se podívat na některé zajímavé aplikace. Ty jsou vesměs stejné jako v případě první generace L-Series, takže nás zde nepřekvapí poměrně zajímavá funkce Quick Memo, kterou si můžeme velmi rychle psát různé poznámky na displej. Například bych to mohl ukázat na jedné praktické záležitosti v případě map. Pokud chcete někomu velmi rychle ukázat, kde například zrovna jste, tak stisněte tlačítko Quick Memo. Já tady mám tedy už předtím něco načmáráno, ale určitě si to dokážete představit a takto rychle můžete zakroužkovat někomu, kde právě jste a sdílet to mnoha různými způsoby. Je to rozhodně zajímavé a rychlosti ještě napomáhá to, že ve výchozím stavu zde máme právě toto tlačítko, které spouští aplikaci Quick Memo. Já jsem si funkci toho tlačítka nahradil jinou aplikací, kterou používám častěji. Zajímavou funkcí může být také Quick Translator, který dokáže skrze fotoaparát překládat určitá slova. Já jsem si tady připravil takový malý test. Máme tady krásnou učebnici správního práva a podíváme se, jak si poradí LG právě s takovýmito výrazy. Takže doufám, že to je dobře vidět. A můžeme se podívat, že buď můžeme překládat jednotlivá slova, celý řádek nebo odstavec, takže se pojďme podívat, jak to vlastně frčí. Aha, ale my tady máme nastavený špatný překlad, mě se to tady malinko přeplo, takže si zvolíme češtinu do angličtiny. Tak a už to tady máme a vidíte, že jak jezdím po těch slovech, tak se mi průběžně překládají. Pokud si zvolím celý řádek, tak to potom vypadá takto. Případně můžu zvolit i celý odstavec. Takto se nám naskenuje. Proběhne překlad a tímto způsobem se potom můžete podívat na to, jak to telefon přeložil. Ze zkušenosti mohu říci, že jednotlivá slova jsou překládána poměrně zdařile. V případě celých odstavců nebo řádků už ten překlad není zdaleka tak plynulý a tak spolehlivý, takže někdy to nezaznamená úplně dobře, zvláště když to například špatně přečte nějaké slovo. Vidíte, že například teďka ta rekognice toho textu proběhla úplně špatně a vidíte, že zde máme akorát změť nesmyslných znaků. Samozřejmě vidíte, že si zde můžeme zvolit opravdu velké množství jazyků. Vy můžete mít jeden jazyk nebo jeden způsob překladu, dokonce v offline použití. Ostatní si můžete stáhnout rovněž pro offline použití, ale to už za peníze, ten jeden můžete mít zdarma.
Telefon má i další zajímavé aplikace. Máme tady například Safety Care, která pomůže v případě nouze. Můžete tam naprogramovat například to, že vás, pokud máte například telefon své babičce, tak telefon vás upozorní, pokud se například 2 dny babička toho telefonu nedotkne a nějak ho nepoužívá, což je určitě zajímavá funkce. Stejně tak zde můžete naprogramovat například nouzový hovor a tak podobně. LG přidalo i aplikace pro zálohování. Máme zde také Polaris Viewer, který ale, jak už název napovídá, není určen pro editaci a vytváření nových dokumentů, ale máme zde pouze verzi tedy pro čtení dokumentů, což je trošku škoda, ale i tak to potěší. Nové aplikace samozřejmě můžete stahovat jak z Google Play, tak z proprietárního e-shopu LG se jménem Smart World, který právě nyní spouštím, a máme zde v podstatě podobné aplikace, které víceméně buď jsou i na Google Play, anebo jsou právě jenom zde a vytvořené pro LG exkluzivně. Vidíte, že zde máme například Angry Birds a další věci, které rozhodně můžete stáhnout i právě z Google Play. Tolik tedy pohled na software. Ještě jednou zopakuju, že se mi opravdu líbí ta funkce nezhasínání displeje, pokud se na něj díváte. V praxi to funguje velmi dobře, pokud se na displej díváte delší dobu a už se blíží doba, kdy má zhasnout, tak se nám vzali v levém horním rohu ukáže taková malinká ikonka, takový piktogram, a vy víte, že vás telefon detekuje. Tolik tedy pohled na software telefonu a nyní už pojďme na závěr a pojďme si něco říct o konkurentech tohoto nového LGčka. Jaký je tedy náš konečný verdikt? Musím říci, že mnohem lepší než u loňského modelu LG Optimus L7. Dvojka je opravdu v mnohem lepší, vylepšena byla RAM paměť, máme zde lepší fotoaparát, výrazně větší baterii, máme zde dvoujádrový procesor a spoustu dalších drobných vylepšení. A zejména bych vyzdvihnul dobrou optimalizaci. Ještě to není úplně ideální, ale je to opravdu proti předchozí generaci nebe a dudy. Ten telefon je za běžných podmínek normálně rychlý. Prohlížeč je také ucházející, takže bych už rychlost neviděl jako problém. Vyzdvihnout musím oproti konkurenci poměrně velký 4,3 palcový displej, který je typu IPS, takže vám dá poměrně dobré pozorovací úhly, dobré podání barev a pochválit musím také čitelnost na přímém slunci. Velmi velkou výhodou oproti konkurenci je velká baterie. My samozřejmě v naší psané recenzi podrobně odhalíme její výdrž toho telefonu na jedno nabití, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že má kapacitu 2460 mAh, což je například o 600 mAh více, než mají v průměru konkurenti, tak ta výdrž bude nadprůměrná a myslím si, že to bude jeden z velkých taháků tohoto telefonu oproti konkurenci. Ta ale nespí a kolem cenovky zhruba 6000 až 6500 korun se nám to hemží různými modely, které ale většinou mají buď menší displej nebo horší výbavu v jiných směrech, takže LG Optimus L7 II má opravdu zajímavý mix výbavy a poměrně dobré cenovky. Pokud bych měl tedy zmínit některé konkrétní konkurenty, tak když začneme Androidem, tak tady máme například novou Sony Xperia L, která má rovněž 4,3 palcový displej, který má lepší rozlišení, některá výbava je ale horší a cenovka je o něco vyšší. Ze stáje Samsungu zde máme například model Galaxy Core, který stojí trošku více, ale má horší baterii, má naopak větší baterii nebo větší kapacitu paměti RAM a má zejména horší fotoaparát s nižším rozlišením. Zda je i ta kvalita horší, to se uvidí, protože ještě Galaxy Core jsme neměli v redakci, takže to ještě nemohu hodnotit. Každopádně papírově je Galaxy Core o něco horší. Zajímavým konkurentem je například Huawei Ascend G510, který má dokonce větší displej než má LG, ale má menší paměť RAM, má menší rozlišení fotoaparátu a také má mnohem menší baterii. Konkurence ale nespí ani také ve stáji Windows Phoneů, kde máme například Lumia 620 a 720. Ani jedna z nich není přímou konkurentkou, zatímco 620 se přibližuje cenou, ale má o poznání menší displej, tak 720 má v podstatě stejnou výbavu, ale naopak ta cena je o něco vyšší. Alternativou by mohl být například Huawei Ascend V1, a nebo například HTC 8S, ale oba dva telefony jsou sice levnější, ale mají o poznání menší displej a například také horší fotoaparát.
Z toho, co jsem nyní teda řekl, tak určitě jste pochopili, že LG Optimus L7 II má opravdu zajímavou výbavu a ta cenovka byla nastavena velmi příznivě. Troufám si tedy tvrdit, že telefon bude mít na českém trhu úspěch a vypadá to, že zde máme velmi dobrou volbu ve střední třídě, která nabídne zajímavý design, zajímavou výbavu, dobrou optimalizaci a v neposlední řadě dobrou cenovku, takže bych LG Optimus L7 II na rozdíl od té předchozí generace mohl s klidem doporučit.